Toto je ve podstatě vyvrcholení celoročního snažení projektu Zdravý pohyb do škol, který je unikátní v celé České republice. A podle slov paní ministrině, když zhruba před rokem zavítala do Otrokovic, tak je to naprosto, potvrdila, že to je naprosto unikátní záležitost, že ve podstatě, co vy tady už dlouhodobě v Otrokovicích děláte, tak to míte prvé na ministerstvu, plánujeme. Takže je to takové vyznamenání. Byli bychom rádi, kdyby město Otrokovice následovali další města, protože ve podstatě to zvyšuje pohybové aktivity dětí, a to v rámci školní družiny, takže je to vlastně každý týden minimálně o hodinu, ne-li o dvě, pohybu pod dohledem licencovaných trenérů navíc. Takže jsem rád, že toto vyvrcholení dnes tady probíhá, sluníčko nám svítí a vlastně Zdravý pohyb do školy tady předveden rodičům, prarodičům, nebo výsledky těch dětí, že každým rokem se ta pohybová aktivita přináší větší obratnost dětí a vůbec přispívá k utužení zdraví a k tomu, aby se děti bavili také něčím jiným než vysedáváním u počítačů. Město určitě podporuje jednotlivé subjekty sportovní finančními prostředky a samozřejmě ta podpora není jenom tady v této oblasti, ale také v oblastech jiných, to znamená příspěvky na jednotlivé akce, které mají leckdy význam nadregionální, což jsou různé turnaje. A prostě město Otrokovice je město sportu a my samozřejmě proto dýcháme a jsme rádi, že se sportu v Otrokovicích daří. Ministerstvo teďka stoplo dotace pro některé asociace, některé spolky, některé svazy. Jak jsou na tom Otrokovice? Tak Otrokovice jsou na tom relativně podstatně lépe než možná kdekoliv v České republice, protože my se snažíme peníze, které jednotlivé subjekty sportovní potřebují, dát těm, věnovat, přispět těmto sportovním subjektům co nejdříve. To znamená, oni už mají od nás finanční prostředky zhruba měsíc, někteří možná i dříve. Takže to přečkání toho prvního nárazu těch nákladů, sportovci v Otrokovicích prostě mají daleko lépe nastavený než třeba v jiných městech, kde dávají sportovním subjektům finanční prostředky až v podzimních měsících. Bazarička! No a mám tady ještě Petra Kučeru, teď to pojď za mnou. Dneska jsme šestý rok, co tady děláme prázdninové řádění, ze začátku byly vánoční řádění. No a polívá člověka dobrý pocit, protože když jsme ten projekt zakládali před těmi šesti lety, tak nás ani nenapadlo, že to bude pokračovat tak dlouho a v takové kvalitě. Dneska tady bylo několik set dětí, několik set rodičů, parta dobrovolníků, kteří měli modré trička, bez nároku na jakoukoliv odměnu pomáhají, organizují, celý rok dělají, v rámci těch škol za tu odměnu mají, ale tyhle ty akce prostě dělají ve svém volném čase a je dobré před nimi smeknout, protože to děláme všichni pro děti. A když vidíte, že ty děti od těch prvních tříd dneska už se posouvají a máme tam čtvrťáky, páťáky a vidíte, že jsou prostě dosahují výsledků v rámci třeba soutěží, v rámci okresu, kraje, možná i republiky, tak to člověka zahřeje. Ale my to neděláme jenom pro ty výkonnostně nadané děti, ale pro úplně všechny. A to je unikum a gro toho projektu, že každé dítě, jedno lhostejno, jestli je nadané nebo není, má tu možnost, že si může prostě zasportovat. No a to je ono. A dokud to bude tak postavené, tak my dobrovolníci u toho určitě budeme. Šestý ročník už to je, no a dětí přibývá, si myslím, a hlavně jsou opravdu šikovnější. V začátku měli problémy s kotoulema a takovýma dovednostníma věcma, ale teď už si myslím, že je to lepší a lepší a hlavně to děti baví, určitě je to dobrý projekt. Zejména na té naší škole tady vidět, že ty děti už se naučili vlastně po těch letech chodit. Když to porovnám s těmi prvními ročníky, kde u nás vlastně chodí ty děti spíše mladší, tak letos už tady máme i spoustu páťáků, čtvrtáků, kteří za ty roky, kdy to tady pravidelně navštěvují, tak si na to zvykli a vlastně o to víc jich tady letos přišlo. 22:49.
Nejdůležitější věcí je, že těch dětí je čím dál tím víc a víc, ale samozřejmě sám sebe jako tady člen jednoho sportovního klubu Potrkovi si říkám, že těch dětí taky máme víc a z velké části je to díky tomuto sportování v těch školách, že vlastně ty děti jsou šikovnější a jejich počet jako kdyby, těch, co se jako kdyby zajímají o sport, se stále zvyšuje. Vývoj je opravdu znát, protože ten každodenní nebo každotýdenní trénink, co mají ve školách, tak dělají pokroky a ty časy taky jdou znát na tom, takže určitě pozitivně. Já jsem hlavně hrozně rád, že ta akce přetrvává, protože každá akce pro děti je dobrá. Na mě už tady děti vyzkoušeli, jestli znám nějaké youtubery, kteří se jmenují Valda, tak jsem říkal, ať se na youtubery vykašlou, ať u YouTube, u telefonu a u počítače nesedí, ať chodí ven, hraje u cokoliv. Se dá, fotbal, hokej, cokoliv, jenom ať jsou venku a hlavně ať neslibu youtubery, takže jsem rád, že můžu aspoň trošku přispět tady v tom rozvoji těch dětí a jsem rád, že ta akce přežívá a vzrůstá. I právě jsem tady už šestý ročník a musím říct, že jak děti pokračují od první třídy až po tu čtvrtou nebo pátou, někteří když přijdou jako v páté třídě, tak je tam určitě vidět vývoj. Jako myslím si, že to děti začalo bavit. Přichází sem každým rokem prvňáčku daleko víc. A doufám, že jenom ti, co přijdou první, tak budou pokračovat až do té páté. Takže já si myslím, že to má veliký úspěch a doufám, že to tak bude pokračovat a těch dětí bude chodit čím dál víc. Dětem moc nejde, čili většinou ovládají dobře rukou, umí driblovat. Tím, že to probíhá už více let, tak je na dětech znát ten základní rozvoj pohybových dovedností a schopností. Děti jsou už obratnější, jsou šikovnější, dokáží zvládnout některé atraktivní disciplíny jak s míčem, tak i bez míče. Thank you.
Thank you.
Kuba Kozelský, Máneský.
právě Štěryša to přeje. Tak, výborně. Tak, kluci, můžete dolů. Děkujem. Vyhlašujem výsledky v kategorii. Vyhlašujem výsledky v kategorii druhých a třetích tříd. Třetí místo obsadil z Mánesky Filip Závojní. Druhé místo ze školy Tomáše Garika Masaryka. Tomáš Konečný. A vítězem v kategorii druhých třetích tříd se stává z Mánesky Marek Sokolá. Třetí místo obsadil závodník z TGM Martin Pikola. Druhé místo závodník z Trávníku Martin Maňásek. Vítězem v kategorii čtvrtých, pátých tříd se stal závodník Mánesky. Takže to je kategorie těch nejmenších, kategorie prvních tří, tak ho, děkujeme. Vyhlašujeme výsledky v kategorii děvčat druhých a třetích tří. Tak, třetí skončila závodnice z Tegemky. Která? Nikol Cholastová.
závodnici z TG Martině Larkové. Areálu Baťo, Otrokovicích.
je vyvrcholením zdravého pohybu do škol, získává základní škola z otrokových. Předejte to Markovi, ať to zvíne, ne že někomu rozbiješ hlavu. Markovi,